Arinko. Ahoj, tady je nový pejsek a Arinka se jmenuje. Počkej, halo, Ariko. Ari. No Ari. Chytaj Ari. Ano, utíkej. Okay. Ari, je to holka, jo, abyste věděli. Hele, já ti pomůžu. Počuj to. OK, trošku retardovaná. Bude tady aspoň 8 lajků. To doufám, že jo, protože vás je docela málo. A odběratelů tady může být aspoň 7 teďka. 7. To je 2,7. OK. Hej, pane! Jdu to do sobra, nemám to. Jak cute, to co? Fuj, co jsi tam A má fakt, hej, Oni jste